Ja si som mal, aj si so mnou Lukáš. A je pak starý so mnou ešte Erik. No a dnes je to L Train Shift, teda budú žigit. Mám nastúpiť do 80-ky. OK, ja dneska židím, mám tréning, lidi, takže v pohode. Šup! Jo! Wow! OK, pozor! Pozor! Jere motorák! Pozor! Nech uhňou! Bože! Nevidím! Však... Houkám! Pozor! Hej! Dolu sú... Nech im niekto napíše dolu! Dolu! Šup. OK. Jeru. Proč to nejere? Musel si to... O, dobrý. Tak, lek zastavuje. Ještě? Jo. Ok. Nech uhne ten Maty! Podívejte sa, bieži do kolejí. A zdržuje. Maty! Ojoj, to jsem moc přehnal. Dobrý. Hele, víte, jak bychom mohli udělat miniaturu, že byste si dali do ruky to... ten placák. Počkej. Jděte vedle. Ok, tak oni už normálně nastupují, sledují, oni už vědí, že ak nic, tak to zapískejte pak jeden z vás. Hele, mám, vyslyšíte toho ok. Hej, oni mi otevírají tady dveře. Sop. Otevírají dveře. Můžeme? Tak. Zastavuje, takže jsme osobat, zastavujeme všude. Dobrý. No tak, jedeme nebo to? Ne, brzdí, nech brzdí ten típek, nech brzdí! Máš štěstí. No? Oh yes!
můžeme? Já jedu 25 a je to dobře. Tady, já mám na nádraží zastavit. Prosím to se. Peron. Dobrý. Osobní vlak. Osobní vlak stojí. Nechcete tu fotku na tady tom nádraží? Tady je to pěkný. OK, tak nechcete jít vedle na fotku s tým? Kdo zmazal 810? Hele, mám takovou otázku. Kdo zmazal 810? Hej, ale já nemám. Nemáme 810. Nemáme 810. Hele, nejsou ještě nějaké vlaky na začátku? No, někdo nám smazal 810. Jo, já seděl a nic jsem nemačkal a zrazu zrazu to zmizelo. No super, tak už jsme bez nich. Nemáme. Jenom mě, portní. Děkuji. Ok. Šup. Já stop. Dobrý. Tak, já trošku popojeru. Jen tak nepojeru. Hele, proč mi to nejede? Mně to nejede, hoši. Počkej, jestli jste... Mě... Wow, wow!
to uvidíte. To uvidíte ve videu, jak jsem teďka brutálně houkal na ně. Však už brzdím, kamo. Pěkný hit. OK. Hele, zadní dveře, nech někdo zavře, zadní dveře. Dobrý, jedeme. Hej, co ten tam vzadu? Vendali Pendolino, on nesedí. Počkej, už. Hele, on se dělá na průvodčí. Jo, tak on nechce sedět. Sedni. No, tady si típek nechce, nechce si sednout. Dobrý. Hej. Dobrý. Ejajo. Aha, ještě dáš hlu, aby se to... Ještě dáš hlu. Cestující. Ospravedlňte, prosím vás, meškání vlaku. Vlak mešká na povolení k odjazdu. A co tak mi zradí šupnout zelenou jet? OK, může 40. Jak stojí. I u mě se to snažili. Už sedí. Yeah.
papírem. Vážení cestující, následující stanice, jakže se to volá tamto stanice? Ramzová. Tento vlak svou cestu ukončí v stanici Ramzová. Děkujeme, že jste využili služby L-Train a těšíme se na vás na budouce. Dovidenia. On behalf has the train, společnost L-Train, the next station is... Nejsou přehodiny výpky. Ramzová. Se to seklo. Ten není smazaný, pokud si pamatuju. Vážený cestující, náš vlak nyní přijel do stanice Ramzová. Děkujeme, že jste využili služby L-Train. Dovidenia. To byste mohli nadabovat do vlaku jako hlášení. Ha. No tak můžete nadabovat to zrovna to moje. Hele, na druhé straně jsou otevřené dveře. Hele, on nesedí, ten típek zase nesedí. Ten Venda. On nesedí. Tak jdem. Hele, proč otevírá pořád dveře? Zavřít. Už jedeme na zpátek, jedeme na tu zastávku. Ajaj. No. Máme nehodu. Vážení cestující, prosím vás všechny výstupte z vlaku, evakuace. Vážení cestující. Okay, počkej, můžu jet s váma? Jedem. Počkej, už jedu.
Jerem! Počkej, už, už mě veze, už mě dispečing veze tam za tebou. Dispečing to mě už veze. Děkuju. Wow! Napsal jsem Unfly. Unfly. Hej, já mám nějak rozbitý Unfly, já se musím restartovat, počkejte. To mám rozbitý. Dobrý, běžím tam za tebou. Ta výhybka prej vykolejuje. Okay, takže jdeme zpátek, dobrá, dobrá. Takže přijadzuju směr na zem. Hele, hoši, tak pak po šichtě půjdeme ještě na moji... Hele, půjdeme ještě pak po šichtě teda na moji hru něco dělat? Tak já jdem. Počíme. A? Ok, takže mám dát směr dopředu. Ok. Tak mu dej ban. Blagy už je připraven. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9021 společnosti L-Train, směr Veverská Bytýška, pravidelný odjezd 16 hodin 42 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo
9R21 spoločnosti Eutrain Smer. Smer, veverská, veverská bytiška, pravidelný odjezd 16 hodín 42 minút. Prosím, ukončite nástup, vlak je pripravený k odjezdu. Tududun, vážení cestující, vítáme vás ve vlaku číslo 990 společnosti L-Train do stanice Veverská Bytýška. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Veverská Bytýška. Pravidelný příjezd 16 hodin 43 minut. Konec šikty. A máme konec. Přijeli jsme na konečnou, takže máme konec. Doufáme lidi, že se vám to moc to video líbilo. Pokud dáme 11 lajků, pojedeme na Traxovi. Co vy na to? Tak jo, já doufám, že se vám tohle video teda líbilo, pokud jo, zanechte like, dnes byl tady se mnou Lukáš. A Erik. Za udařil na L-Train, možná zase z Traxu, nebo ze Řídění. Čau!